energetice té ženy. A o tom to je právě, že ta žena dokáže změnit právě toho muže. Ale jsou situace, že ten chlap jako je tvrdohlavý, protože jak narostl v rodu od dětství, jestli mu bylo dána láska, jestli ho nějak podporovali a tak dále. Takže ten, kdo neumí dát, řekněme ve vztahu, ten pocit lásky nebo pohlazení a tak dále, tak nemůžeme se zase na něho zlobit, byť nás to trápí některé, protože ho to nikdo nenaučil, neví jak. A když to chce udělat, to jsou pocity, když to potom chce udělat, že mu ta manželka potom řekne, proč mi nepohladíš, proč mi neřekneš miluji tě, proč mi neřekneš toto, neuděláš tohle, jo prostě, tak ten pocit znám, přesně znám v mužích, co přijde, když má udělat něco té druhé osobě, v oblasti právě té pýchy podvědomé, která potom vlastně v něm hraje to, že já to udělám a ona si bude myslet, že prostě mě potom zase bude zneužívat nějaký, má tisíce myšlenek, které ještě ani nebyly. A tím si programuje systém takzvané nedostupnosti osobnosti a tím pádem začne takzvaně žena, která je citlivější, vnímat v něm, že se k němu nedostává, že se odcizují. A ten chlap třeba, když to neudělá zrovna, když to žena takhle potřebuje, protože proč bych to dělal, jo? Tak chlap se říká, že potřebuje 3 dny na to, aby to utichlo. Aby on si potom řekl, a teď to udělá, protože jakoby to byla moje myšlenka, a mi to nikdo nedal takzvaně rozkazem. To je zase ta podvědomá agresivita pýchy, pochopitelně, podvědomá agresivita žárlivosti. Že ženy nevidí, vidíš, že těch 3 dny, že jo? Tam je problém. No to je taky strašně dlouhá doba. No, když mi někdo nevyměnil žárovku půl roku, že na řekne, že? Jo? Takže ono na každou situaci je nespočet koncepcí, odpovědí, řešení, transformací, harmonizace a jak se říká, tisíc lidí, tisíc povah a každá povaha má zase miliardy úvah, potenciálu a teď to všecko, když vám přidá psychologický člověk. A zase naopak, když si žena toho muže moc zbošťuje, visí na něm, závislá, tak mu vysává musí dojít rozchodu, nebo rozchod, rozvodu, mrtí. To jsou 3 zase božské struktury, kdy toto může k tomu dojít. Nevěří, to mezi tím. Rozchod, rozvod, úmrtí a ten rozchod, rozvod, to jsou vždycky tam vletí něco. To jsou takové ty struktury, 3 zlaté vlastně věda, vše věda, tomu říkám. Čili zase ten prostor, čas a materie, ale mezi tím jsou, to je vlastně ten systém zase toho času, prostoru a materie, zase, že touhy, přání, to máme všichni, víme přesně, co bychom chtěli, co bychom měli mít, to máme, ty touhy, přání, to víme přesně. To i aplikujeme do té situace mysli, že víme, co chceme a chceme i na tom pracovat, chceme, že? Ale necháme to radši v těch touhách a přáních. Pak přichází příležitost. Hned na to. V jednom bodě je čas a materie. Jo? Prostě čas, prostor a materie, prostě prostor, čas, materie je v jednom bodě. Ale naše mysl to dokáže pochopit. Takže touha a přání, hned přichází příležitost. To nám jde každou vteřinou, každou triliontinou vteřiny a hermetisté změřili přítomný čas na 0,01 na -43 vteřiny. Takže my si trilionkrát můžeme přát za vteřinu. To je dobré. No. To by mohlo stačit. A teď si představte, že vlastně ta příležitost je vám dána každou vteřinou trilionkrát, ale na jedné věci krachujeme z 99%. Podle toho, jak nám kdo v té rodině, takzvaně jak nás vychoval, nebo jak nás natransformoval. Aplikaci do života. Že? A zase, a už tady máme 5 nebo 4 procesy. Podstata je prvotní, je důstojnost. Bez důstojnosti si můžete hrát na sebevědomí, jak chcete. Můžete chodit na semináře, učit se sebedůvěry a tak dále. Nikdy to nedokážete, tu sebedůvěru, pokud nemáte důstojnost. Ocenění, jo? Sebeocenění taky, jo. A teď je sranda. Každý víme, co to slovo znamená, ale neumíme definovat. Dobře ho definoval. To je těžké, že? Jo? Ale pochopitelně. Mít své hranice je důstojnost. To nikde nedělejte. Hranice neexistují a pokud je tam dáte, izolujete se od společnosti a už máte problém a minulost na vás se dotlačí.
Tohle jste první ani poslední. Já mám rád takové situace, vždycky bych řekl, že to mi dávají ty hranice. Tak co je důsledek? Já mám ráda ty hranice, ty jste mě zbořil. No, to já rád, ale taky mě vždycky vyčítají, že vy všechno boříte, víry. On jim přemýšlejí, že je důstojnost. Takže teda důstojnost, jak mám být mít důstojnost bez hranic? Důstojnost je úhel pohledu, nechci říct na svoje vnitřní já, ale úhel pohledu tvořivosti, které mám vnitřně zakomponované tak, abych vyjádřil vnitřní nedůležitost, ale důležitost, ale zase nedůležitost, tak abych byl pyšný. Čili takové to uvědomění si, já nechci říct uvědomění si já zase, to už to přijde, jak se říká, lehce píše, ale jsem tady. A to ještě není, já si uvědomuji, že jsem tady, ale ještě tam není ta důstojnost. Já když se podívám do zrcadla, tak musím říct, neznám tě, ale umiju tě. Už o tom to je, že si přistupuju k sobě jako k důstojné osobě, čili důstojnost se tvoří uvnitř jako prvotní stav, že jsem se zrodil, jako, že mi byla dána duše, potom je tam ta forma toho ducha a ta je formována minulými životními cykly a to je ta důstojnost, kterou v jistém směru bereme. Čili my máme tu zásobu důstojnosti, kterou máme zvelebovat. A teď přichází, té důstojnosti přichází sebedůvěra. Na té můžeme už stavět, protože to je základ. Sebedůvěru můžeme stavět jako dům na té právě té důstojnosti. No a pak přicházejí charakterové rysy, prvotní stavy. Jako je mravnost, ta nám dává společnost, a morálku nám dává rodina, čili okolí blízké. No a od toho se projevuje charakter a jsme tam, kde v jistém směru jsme. A proto se říká, když je charakter tak daleko, že charakter je neměnitelný, že se nedá změnit, někteří říkají, že? No bude by ne, když ho vidí někde až za vesmírem, když je až ten pátý, když nezná vlastně ani tyhle ty čtyři. Protože charakter je daný rodem, rodinou, výchovou, takže si je neměnitelný. No bude by ne, když ta rodina nedokáže jako předci se měnit ve svém nitru na základě důstojnosti, sebedůvěry, mravnosti, morálky a tím charakteru, tak nemůže nikdy být nebo odpadnout jablko od zdravého stromu. Pak se tam musí narodit někdo hodně tvrdohlavý, kdo ten směr toho rodu změní. Tvrdohlavost bych vyjmul. Takový rebel. I rebel bych vyjmul. Já říkám, že by se měl potom narodit takzvaný, no narodit, on se narodí s těmito strukturami rodu, ale když se takzvaně vyvíjí, začíná ta důstojnost v něm, protože on si může tu důstojnost formovat už sám, potom sebedůvěru, mravnost a tak dále, morálka, jo, prostě takové. A najednou si řekne, proč já bych měl žít ve šlepěji svého rodu. Ctím ho, jsem rád, že jsem tady, protože ten rod mě tady vlastně v tomto čase takzvaně dostal, čili jak porodil, tak i takzvaně splodil, čili ctím svůj rod. Ale nepůjdu ve šlepěji její, neboť není to forma, kterou bych měl dělat, abych dělal stejné chyby rodu. Čili takzvaně oprostím se od rodové karmy, no. To je tak jednoduché, jak to říkám. A cítí svou cizorodost vůči tým. A to je asi špatné slovo. Cítí, že se odrozuje, odrodil z té rodiny, že tam nepatří. Ne, když to takhle pocítíte, tak vlastně už máte zášť vůči podvědomou, zášť vůči rodu, když se odcizujete. Že už pochopil jejich chyby a už nebude dělat. Pochopení, já vždycky říkám, až pochopíte pochopené, pak teprve pochopíte, že pochopení je pocit. Jo, to je moje moto. Ještě jednou. Až pochopíte pochopené, tak teprve pochopíte, že pochopení je pocit. Je slovní smyčka. Aha. Když něčemu nerozumíte, vy si to hodíte do neutrálu, že? Ale to je dobře. Jo, takže opravdu, jako, když se dostanete do toho pochopení, že ten rod nemusíte následovat, ale ctíte ho, tak jste pochopili už dávno pochopené. A pak vlastně pochopíte ten svůj cit, který můžete vytvořit svůj vlastní cestovní reál. Ale tím, že my víme a v těch rodech vidíme své bohy a hlavně matce a otce, to je Bůh, asi to tak má v tom životě být, takže jeden z těch jejich šlepějích. Otec je takový, matka je taková, musíme se takhle chovat, protože nám to tak dali a jinak to nejde, protože jsme takhle zvyklí. No pak se není co divit, že potom je
problémy ve 12. kolenu, už v 7. kolenu, že se rodí ženy, že není pokračovatel rodu, a pak, že jsou potom děti sterilní a už vlastně se takzvaně uzavírá rod. Pardon, a jestli jsem to nepřeslechla, kde je láska nebo láska k Bohu? Tak to už, už jde k tomu právě, to už mluvíme jako, že tam je jasno, jo? Ta láska k Bohu je prvotní, o tom žádná. Podle Lazareva máme milovat matku a otce, ale nemusíme opakovat to, co dělali oni, pokud s tím nesouhlasíme. A nesouhlasím se slovem milovat. Ctít je tam napsáno. No tak ctít. No právě pochopit to slovo ctít. No, já nemusím dělat to, co mi rodiče, ale musím je ctít. A to já přesně já neumím tohle. Já jsem v tomhle bezradná. A to je jednoduché. No já prostě nevím, jo? Já vím, že mám milovat, ale... Všechno jednoduché. Ctění, vy nemůžete ctít člověka, protože v prvé řadě milujete. A když vám někdo něco udělal, tak se projevujete citem, a to je milovat. Ale když vám někdo něco udělá, začnete takzvaně ho soudit podvědomě. Na nevědomé úrovni. A potom si řeknete, já ho mám ctít za to, co mi udělal, ale tam mluvíte o lásce, o milování, ne ctění. Vy máte ctít své rodiče za to, že vás tu takzvaně splodili. Bez ohledu na to, co vám činili, nebo jste si rodiče vybrala, tak proč hážete bílou rukavici pod nohy? Mm-hmm. Jo? Takže ctění rodu a rodičů je na základě toho, že jsme tu. Když je nebudete ctít, nemáte tady na této zemi co dělat. Tak budete nemocná až umírat. Souhlasím, ano. V tom případě už víte, že se přeháníte vlastně v tom, že ctění hážete za hlavu a jenom milujete? No, jasně. A milování je až pochopení ctění, je teprve jsou ty city, které můžeme milovat. Ale čím víc milujeme, tím zase uzurpujeme ten vztah. Zase už je tam, jak říkal Lazarev, ulpění na daném člověku. Vy milujete toho člověka, jeho fyzické tělo. Proto nedokážete ctít duši a vlastně ten záměr Boha, který tohle toto stvořil. Jo, přesně. Znamená, neposuzuj, prostě to tak je. Ano. Jo, já s tím prostě taky... A když se podíváte do očí svých rodičů, hlavně svého, protože žena, když se rodí, tak má problém s otcem, a když se rodí muž, tak s matkou, tak spojíte svému otci do očí, a to jste byla vy, která si ho vybrala, aby vám kultivoval ten systém opačně. No, ono to se... Já jsem to problém neměla, a s matkou jo. Já tady taky větší problém s matkou, ale na té hlubší úrovni to člověk To je právě, že ty jemnější úrovně jsou důležité v tom rodu. To potom, že se hádete na rozumové úrovni s člověkem, který nemáte, když to řeknu blbě, nic společného, ale to jsou situace materiálního stavu. To tady jednou zhoří, jo, nebo se změní v prach, jo, jak ty myšlenky, že prostě ten človíček, jo, prostě, tak, ale ty důležité, ty jemné energetické vlivy a zkušenosti, ty jsou důležité. No, ale než se k ním dostanete, tak vám to trvá třeba mě 4 roky, než jsem odpustila svýmu otci. To je šílený, jako. Někomu aj 12 životů, aj 35. Fakt, jo. 10 let, 15 let. Když to snínete za svůj život, to můžete být ještě hodně šťastná. No je to makačka, ale je to strašná otázka teda. Jak člověk zjistí, že skutečně na 100% teda odpustil všem rodičům? Když nejenom se nenamlouvá, že tak dobře. Já vám řeknu takovou otázku. No. Pozná se. Jak dlouho budete odpouštět? Rok? Dva? Tři? Já odpouštím, každý říká, já odpouštím své matce, odpouštím svému otci, odpouštím bráchovi, odpouštím, a já se vždycky zeptám, jak dlouho odpouštíte? No, jako, no dlouho, protože on mi udělal něco, s čím se nedokážu, ale odpouštím, a to je důležité, ne? Já říkám, a jak dlouho? Jak dlouho? Už jste odpustil? Kdy odpuštění neexistuje. Protože až skončíte s odpušťováním, tak všechno se zharmonizuje. Kde je odpuštění? Takže kdo odpouští, ještě pořád má v sobě agresi, kterou nedokáže přejít přes sebe, ne přes toho, kdo mu ublížil, ale přes sebe. A ještě bych se zeptala, jako ještě bych šla dál, jako, jak se odpouští? Co se jako dělá tím, že se odpouští? Jak? Já jste pro mě poslední, a vždycky, když jsem v těch psychologických rozborech, tak říkají, paralelsky, vy jste mi řekli úplně všecko. To mám udělat, úplně, já úplně s váma souhlasím, protože ta duše úplně řve, já vím, co mám udělat, já to úplně chápu, ale teď mi řekněte, jak mám udělat. No. To je na facku, že? No, to je psycho.
Jo, to vezmete za, to já říkám, ale já tě nevezmu za ruku a toho pozdrav, toho zvedni a tak dále, to není moje cestání, tvoje. Ty víš, co máš udělat, ale jediné, co oni nedokážou, je překročit sám sebe. A to je ten systém, že řeknou, jak to udělat. Já vím přesně, jak jste mi to řekl, to je jednoduché udělat, ale ty mi řekne, jak to udělat. Buď to škůdný šepa, tak buď jsem blbec já, nebo ten člověk, že? Víš, co máš udělat, ale ty ne, že neumíš. Nechceš. Neexistuje slovo neumím. Nechce. A to je jeho pýcha, kterou nepřejde. A to jsou lidé, třeba na psychoanalýze přijde žena nebo muž a řekne, Ježíš Maria, jo, prostě já mám s otcem problém, já bych to potřeboval vyřešit a tak dál. Já říkám, tak podíváme se na vás, jo, prostě, protože tam je ten systém s vaším problémem, jo, prostě z minulých životních cyklů a tak dále. Tak prostě vybereme situaci a teď řeknu, no měla byste i v této situaci, když uděláte toto, to, ještě přijít za tím otcem, obejmout ho a poděkovat mu za svou existenci. Vy jste se zblázil, pane Valenský, on je ten, který mi ublížil, on by měl přijít se mi omluvit, kde říkám, no to je když to řeknu tak lidově a tak. Protože my jsme si ty rodiče vybrali ke svým učení, aby jsme pokračovali tam, kde jsme skončili v minulý inkarnaci. Takže oni nám akorát ukážou zrcadlo, co jsme dělali my sami. Já teda používám slovo zrcadlo, já tomu říkám harmonizační úhel, úhel energetických vlivů působnosti. Takže my jsme sami chtěli a pak si stěžujeme na to, co my jsme sami chtěli vlastně. No. Ne, je hrozně těžký to překonávat. Každý po tom krůčku, to nejde ze dne na den přece. No. Kdo to dělal, to prostě to není možné. No, jak komu teda. Já nikoho takového neznám teda. No, vlastně. Ale to přiznali jako dobu. Je to taky semele, jenom na pár hodin. Na pár hodin, no. Takže jako dá se to. Já myslím, že to je požehnání, protože to očiště duši. Tak jako všechno, co činíme, není o očišťování duši. To slovo taky nějakým způsobem vytěsňují ze slovníků. Je to takzvaně transformační a harmonizační potenciál energetických informací duše. Jo? Čištění. To můžete vyčistit okno, okenou. Jo? A nebo vezmete hadru a jak budete čistit svoji duši. Čím čistíte? Ničím. Vždycky je to harmonizační potenciál našich uvědomělých nebo neuvědomělých energetických vlivů, co se týče právě té emocionální negramotnosti, když to tam mám, tu negramotnost, tak se mi takzvaně, když to řeknu lidově, zašpiní. Ale zase tou energetickou gramotností emocionální si ji nečistím, ale harmonizují. Tak jako si ji disharmonizují tím, to už je slovo, no, čištění nebo harmonizace, jo, už je, že jo. Ale pozor, to je, každý mi říká, pane Valenský, vy jenom slovíčka říte, ale slovo má 15% vyjadřovacích schopností a tam musí být nějaký retorický systém a větní koncept, tak aby bylo porozuměno, o čem se mluví. Kdyby jsme tady mluvili, jak se říká, telepaticky, tak tady nebudeme ani pár vteřin. Řekneme si, co je třeba a jdeme, jenom jsme si sedli a ujdeme, jo. A přesně víme, co jsme chtěli, ale slovně to nejde. Proto tam musí být ty koncepty, ty systémy, vysvětlování. Jak když mluvím s nějakým opravdu dobrým vnímavým člověkem, který už zná určité situace, psychologický rozbor mi trvá 2 hodiny. Ale když přijde někdo, kdo o tom nevěděl ani ňo, a ty to rozebíráte, tak 8 hodin tak padne. A když mu řeknu, no nejméně 4 hodiny musíte u mě být, pojďte se zblázni, co budeme dělat celou dobu. Říkám, nebojte se, že spojíte na hodinky a máme 6 hodin pryč. Před Bohu, to potom taky mluvím. Ano, přesně tak, ale to, jak tvoříte, jak jste to přednesla, tak to jsou takzvané emocionální berličky. Jo? Že prostě, jak jste říkala, že žádat odpuštění, odpustit si a takové, tomu já říkám takzvané berličky. Protože my... Ale o tom mluví taky Lazarev. Pochopitelně, taky musí rozebírat několik knih a rozepsat to tak, aby bylo pochopeno. Ale když už chceme, jak se říká, jít do hloubky systému, tak to je to, že já když začnu přednášet, tak mi nikdo nerozumí, protože ty situace jsou takzvané hlubšího charakteru. Ono vlastně nic neexistuje, přesto existuje vše. Proč by měli odpouštět, když vy jste si odpouštění existuje, protože to lidé dělají, a když odpustí, tak už odpouštění neexistuje. Na jemné úrovni neexistuje nic, jenom forma energetických vrstev, čili takzvané vložení obsahu do formy a obsah prostě je součástí té formy zase. Jo? Takže zas obsah musí být kompenzní, se musí roztahovat. Jo? A zase ten obsah se rozpíná tak jako forma musí takzvaně na základě tomu systému růst. Jo? A když potom tam vkládáte ty svoje takzvané informační systémy jako musím si odpustit.
To je nejhorší, co může být, když odpouštíte sami sobě. Žádat odpuštění, to je nejjednodušší systém. Ale stejně na tom krachujeme, když žádáme odpuštění a nám není odpuštěno. Kde se potom dostáváte? Do začarovaného kruhu. Já to cítím, že mi je odpuštěno. Ale cítit to musíte v sobě, ne v něm. I kdyby vám nadával, tak vlastně vy nemáte... No tak já tady mám učitele, poradím. Ano, ale vždycky je to jenom o tom odpustit sám sobě. No to je a tím pádem přehodnotím celý systém a vkládám systém do toho, že prostě ano, je tam to, že už předem taky žádám o odpuštění, protože všechno je v jednom bodě. Když udělám jednu věc, tak se prolíná všechno, ale člověk zase je v čase a prostoru, jak se říká, pomalejší, tak musí v prvé řadě udělat žádám o odpuštění, abych věděl, o co jde, potom takzvaně odpouštět jim a pak odpustit sám sobě, abych se očistil. Odpustit sám sobě jako první. No, jenomže otázka zní, že jsem to právě chtěl říct, že člověk by měl, aby se takzvaně, člověk když jde k jídlu, tak se musí umýt, že? Takže musí se očistit, takže odpustí sám sobě, potom žádá a pak odpouští. Ale co bylo první, vejce nebo slepice? No, a to je právě to, že ať učiníte jakkoliv, všechno je sice správně, ale záleží na tom, jak člověk přemýšlí v daném přítomném čase. Já jsem slyšela větu, dej to ze mě, že odpuštění je změna energie při vzpomínce na tu situaci, kdyby bylo ublíženo. Komu? No tomu, kdo mi ublížil. Ale koho změna? Změna energie ve mně. Mojí energie. Při vzpomínce na tu situaci, kdyby bylo ublíženo. Ano. Ale tím pádem to odpuštění už neexistuje, když to projdete. No, protože změna transformace té energie. Ano, ano, ale my potřebujeme berličku, že? Aby jsme se někam dotáhli. No samozřejmě, takže, jak se k tomu chcete normálně dostat? Pochopitelně, až když dostáhnete, jak se říká, nějaké, řekněme, úrovničky, které ten život vám nabízí, tak to přijmete s láskou. Ne, vy sám chcete něco překonat. Protože víte, že... Sám sebe. Ale já bych neřekl překonat... To ne je překonat, ani s egem to nemá nic společného. To ego. Ale chcete člověk... zlepšit nějakou situaci životní nebo já nevím, vztah nebo... Kdy jaký ty situace, já bych taky mohla říct o sobě. Změnit energii v sobě. Ale neříkám tomu energie teda. Řeknu, chci změnit vztah se sestrou. Ježišmarja, a dělám, co dělám, furt se to nemění, kde je chyba. A tím pádem hledám, snažím se všechno... Hledá člověk berličku, čili příčinu. Halo. Ani ne příčinu. Já vím, kde je příčina. No. Že je starší a že si furt myslí, no. Že nám může vládnout. A to se těžko odbourává. No, ale když to víte. No, a k čemu mi to je? Prostě ty situace... K tomu, abyste pracoval na sobě, ne na té vaší sestře. No, samotno. Ale ono to ovlivňuje ten náš vztah. Ona si jede furt tím svým. Ale to je její problém, ne? No, on to není její problém, a když je potom v té rodině sešlo z více lidí. Já ji nechci poslat někam. Vy máte sem tam problémy hormonálního typu, že jo? Ne, žádný hormonální problém nemám, ne. Protože když takhle uzurpujete systém přepracovanosti jiných, aby vy jste se byla ta, která dokonala takzvaně svého vnitřního já vidění. Ne. Protože vy tímhle podvědomě manipulujete ostatními, aby vy jste se cítila dobře. To vůbec ne. Ale takhle mluvíte. Vidíte to? Neznáte souvislost. No tak, klidně poradíte. Neznáte sobě. Vy víte přesně, co udělá, co jo, a víte přesně tu příčinu. A ta příčina je pro vás, nikoli pro ní. No. A vy jak začnete jí soudit její činy, tak se tou příčinou stejně nezabýváte a zabýváte se jejím charakterem. A už jste vy ta špatná vůči sobě, než ona vůči vám. No a co s tím? No, teď jsem to řekl, jak to udělat, že? A teď co mám udělat? No neřekte to. Chce se harmonizovat. Jak dlouho to budete přijímat? Ale jak? No 21 let je to přijmutý. 21 let, že? To nebo za 21 let je to přijmutý. Člověk musí v sobě změnit. No a vy jste tady přišla za sebe, chápejte to. Já jsem tohle dávala jenom jako příklad. Já se na tom snažím jako vždycky. No snaží se, můžete celý život, když to nebudete dělat. To je celý problém. Snažit se můžete celý život. A stejně budete stát na jednom místě, což takhle činíte. Protože stojíte na sobě, ne na ní. Na sobě stojíte. Protože vy vidíte v zrcadle jí, ne sebe. Jednoduché, když už se k tomu zrcadlu podíváme. Jo? Tomu nerozumím. No, to jsou ty souvislosti. Podívejte se, vy chcete, aby ta vaše sestra se změnila, že? Ne. Stejně
vztah. Já ji nemůžu měnit, to vůbec tak. Já jenom, aby urovnala to svý... Urovnala to svý a už manipulujete. Já? Ano. Ona mi nařizuje věci, které já mám dělat. Ano. Vy jste ti špatní, já se cítím blbě kvůli vám. To jste přesně vy. Takhle mluvíte a vy ty souvislosti nespojujete, chápete to? Tak jak je mám spojit? Já mám na to krásnou jednu větičku, no, kterou jsem se naučil. Máš se mnou problém? Vyřeš si ho. Že? No. Jednoduché. Na všechno je odpověď, ale taky ono říct to neznamená, že to činím. Jak když to povím, tak si musím tu svoji důstojnost, která ta prvotní, no, zachovat. Ale vy se ponížíte, sebevědomí máte. Prdelně lidově řečeno. Kde je potom mravnost, morálka a kde je charakter. A okamžitě ničíte potom budoucnost svého rodu, děti a svůj vlastní stav. Hmm. Protože děti potom musí se bojovat v životě a budou taky uzurpačné, ještě víc, než jste byla vy, protože oni to musí být viditelno k tomu rodiči. Nemáte s některým z dětí trošku takový ten komunikační kanál pozřený nějak? Teď už se to srovnalo, no, když už na sobě aspoň pracujete, ale teď ta souvislosti dá dokupy a dá to ještě do těch struktur. Čili, máš se mnou problém? Vyřeš si. Já tě ctím, nemiluju, já tě ctím, vyřeš si ten problém. Já s tebou ten problém nemám. Já to mám nevyřešené. Já ho tam nikdy neměl. Proč ty chceš po mě, abych já se cítil vinen? Máš se mnou problém? Vyřeš si ho. A na všechno to takhle funguje. A pochopitelně, nebudete, jak se říká, budou vám pomlouvat, jak se říká, že nebude ani nitka na vás čistá. Jste arrogantní, namyšlený, jo, prostě, a takové to znám. Já říkám arrogantní, namyšlený a tak dále. Já akorát vím, že se nepotřebuji zabývat problémama jiných. A ty, jestli na mě chceš něco hodit, abych já si přiznal vinu, kterou ani tam není. Jo, když je nějaká vina, ano, pochopitelně udělal jsem něco, tak to pochopím a zpracovávám to. Ale když na mě někdo háže něco, co, takže když já spadnu dolů, tak on přece vyhrál. On mě zmanipuloval. O tom to je přece. Já se nepotřebuji nechat manipulovat, tak jako každý z vás. Nepotřebuji se nechat manipulovat. Ale máš se mnou problém, si ho vyřeš. A jak si? Teď jsem se před chvílí ptala, mám se zorganizovat, no to je její problém, ale... Ne, takhle, já jsem se spíš chtěla dál, stačí jenom pojmenovat ten problém? No, pojmenování je taky berlička, ale vy jste si, když to pojmenujete, tak vlastně uvědomíte si, co máte činit. Protože ono se nejlépe, když něco uvidíme, pochopíme. Když něco vyskneme a pochopíme, tak je to jasné, že to prostě máme za své. Jo? No ne, stačí, když to pojmenujete, ještě s tím nepracujete. Jako každý řekne, já jsem přečetl knížku, já vím, jak se to dělá, a proč se mi nedaří? Říkám, kurňa, ale pracuješ na tom? Knížka neznamená, ty máš vědomosti, ale jsi úplně blbej. Co se týče aplikace do života, to jsou ty tři vlastní věda, vše věda. Touhy máme, příležitosti jsou nám dávány, ale přestáváme aplikovat do života. Já jsem přečetl knížku, protože jsem měl v touze, příležitost mi byla dána, já jsem ji přečetl, ale to, co tam je obsahem, já musím taky pracovat na té zemi, že? A teď to neaplikuju do života a mám. Jsem chytrý jak radio, ale nevím, co se mnou děje. To je přesně tedy, co vy pokládáte tu situaci. Vy přesně víte, jaký problém to je, ale neznamená, že to víte. Ale vy se trápíte, protože to neřešíte v sobě. To se nedá. Já jsem to tady spíš uvedla jako příklad, že jsou situace... Ale chápete to? Že to není problém váš, ale její? A že vás do toho vkládá? Tak to je problém váš, který to berete. My máme být učitelem toho člověka, tak jako i žákem zároveň. Pochopme, ale v sobě si udělejme pořádek. Až pochopíme pochopené, pak teprve pochopíme, že pochopení je pocit. A měli bychom pochopit člověka, tu duši, že ona tvoří správným směrem, že ona dělá dobře. Proč vyčítáte, co dělá? Podvědomě. To je její cesta. Ona je mistrem i žákem pro vás zároveň. Ale to, že to nezvládáte, to je zase váš problém. Proto říkám, máš se mnou problém, vyřeš si ho. No? Já se distancuju od systému, ale vím, co mi tím chtěl člověk říct a budu na tom pracovat, abych se takzvaně dal do nějaké harmonie. Jo? Protože my jsme se tu narodili za sebe. Ale to je spolupráce s kolektivem. Protože všichni se učíme jeden od druhého, ale narodili jsme se tu za sebe.
Takže ve všem je nic a v ničem je zase vše, ne? Tak jednoduché všechno je.